Takže čaute lidi, já vás za dnešního videa. Dneska se zahrajeme na 23 draft. Díváme se, s nějaký paky nemáme, takže můžeme na to. Formace nic moc, tak bereme Tejtu. Tak vezmeme Rodryho, že jo? A tak vezmeme Felixe, Nava. Už Sancho bereme rozhodně. Bas. A rozhodně nezanechte odběr a lajčík. Vidíš, gridy, že jo? Vezmu Gindogana. Konca, dobrá, nedej. Cházím tam jde rovnou, lehko. A rovnou asi vezmeme, nebo víte co? Ještě se skládáme, tady to koukejte. Dáme poslepu, co to bylo? Portugal, hala, Ronsek, Leo. Se nás tady rozjelo, no. Bučkap, bas. Dimádiš. Ještě bychom mohli se vyjít tady do toho. Já lidi, koukejte, jo. Teď ten lepší rating stojí a dejte 74, kámo. To je divný lidi. A tohle, jo, ještě ten draft dokončíme. Takhle porádne. Ještě vezmeme Casemira. Nevím, jak to nějak naházím. Lidi, já chci poházím. Nevím, tebe. A teď se to zahrajeme. Lidi, počkejte, asi odskočím. Lidi, jsem tady. Tak, jsem tady. Dáme asi dravka. Teď to chci, kámo. Počkejte, lidi. Počkejte. Co je? Dobrý. Vyřídil jsem to. Tak. OK, tak Němec. True attack, nádech defense. Má to nádecha. Azar! Protože jsem neměl čas prostě, ale hala. To bude mít ten. Ne! No a teď je to na mě, pojď. Safe! Bučka, bas. Už mají gola, ne? Nazor! Už jsme byli. Maestro, Kimpembek, můj přímák. Dechia, zabiják.
Možná vystřídáme. Počkap, bas. Tak basím. Začkejme tak. No, dobrý. Ne. Denně sem přišli rodiče. Se omlouvám. Ale strašně omlouvám. Teď asi pro dnešní video bude vše. Ne, nebude to vše. Ještě si pootevíráme balíček. Ne, to Kenny ne. Packing. Speciál pack. Lidi, hele, schválně kdo padne. Hele. Kdo padne? Nizozemí. Aha, Depay. Tak aspoň někdo tady. Ježiši. Vezmem tebe a ještě bych udělat reakci na něco. Můžeme na to. I'm so confused, baby, can't you see? Please come rescue me. Sweet little bumblebee, I know what you want from me. Doopy doopy doo da da, doopy doopy doo da da. I'm so confused, No, baby, takže asi can't you to je see? dobré. Nevím, co to je. Siblings, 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 siblings. This is my sister. This is my brother. We are siblings and we care for each other. Everything we own We always share. because we are siblings. Oh. El Salvador. No, tak asi